Takže Honzo, dneska si budeme povídat o značce Guerlain. Ano, Guerlain, ten vlastně patří mezi takový ten top a vlastně my dneska budeme probírat i jeho historii a máme tady i ukázky parfémů. Takže něco málo z historie, takže Guerlain začínal v roce 1828 ve Francii. A tím je vlastně Guerlain jedna z nejstarších parfumeristických rodin. Určitě. A zakladatelem byl Pierre-François Pascal Guerlain. A od svého vzniku tahle firma vyprodukovala víc jak 400 druhů parfémů. To je neuvěřitelné. V roce 1853 pro Napoleona III. A císařovnu Eugenii vytvořil parfém Eau Imperiale, tím se stal oficiálním císařským dodavatelem parfémů. To je kariéra, co? Vyrábí se ten parfém dodnes? Určitě vyrábí, patří mezi nejdražší parfémy vůbec a v České republice je nedostupný. Hele, a kolik tak třeba jako stojí? Ale obávám se odhadovat, ale dá se dostat dokonce na Champs-Élysées, kde nyní Guerlain sídlí. Super! A co dalšího je pro Guerlain typické? Tak pro Guerlain je typická napoleonská včela, kterou v podstatě stvárňuje do většiny svých produktů a do většiny svých obalů či flakonů. Dále díky vlastně Angelině Jolie, která se stala tváří této značky a nebere si za své reklamy žádný honorář, tak tyto peníze jsou dány na ochranu přírody, obzvlášť na včely, kde dekorativní kosmetika a kosmetika pěstící je dělána za pomoci černých včel z ostrova Osán. Takže vlastně jakoby symbolem Guerlainu a designem jeho je včela. Ano. To je velice zajímavé, protože je to taky jeden vlastně z nejdražších živočichů, z nejohroženějších. Bůh ví, jestli to ten Guerlain nevěděl už tenkrát. A mohl bys mi říct, jaké parfémy se v současné době nejvíce prodávají v České republice? Určitě máme tady linii Mont Guerlain, kterou opravdu Angelina Jolie plně reprezentuje. Dále jsou to potom Aqua Allegorie, La Petite Robe Noire, a z pánských je to L'Homme Ideal. Takže mohli bychom ukázat ten parfém, co ta Angelina Jolie má, abych věděla, jako co se tak líbí Bradovi. Určitě. A vlastně Angelina... Už teda už rozvedený, to víme. Tak máme tu čtyři zástupce, kde začneme od toho nejstaršího, což je vlastně původní Eau de Parfum. Je to samozřejmě celá ta linie, je spíš taková orientální, lehce do sladka. Musím říct, že ten Eau de Parfum je z nich jakoby nejorientálnější a je to takový základ. Základem je hlavně vanilka, která je z něj úplně cítit. Což ta typická vanilka je pro všechny ty Mont Guerlainy. To se mi moc líbí. A tohle to teda nosí ta Angelina, jo? Buď tento, nebo nosí novější, ona vždycky to střídá, protože její maminka měla vztah ke Guerlainu moc hezký a proto se stala i tváří. Potom tu máme Eau de Toilette Bloom of Rose, což je toaletní voda s bulharskou růží. Bulharská růže, to je vlastně velice známá ingredience, protože já třeba vím, že já mám pleťovou vodu s bulharskou růží. Určitě, bulharská růže je teď vlastně takový in, protože se vytváří i právě pěstící kosmetika právě s bulharskou růží. Potom s bulharskou růží je tady ještě parfémovaná voda. Ta má dokonce dvě ty růže. Jedna je bulharská, druhá je turecká. Samozřejmě zase je základem vanilka, proto je to pořád orientálná, ale je to silnější prakticky verze té toaletní vody. Dvojitá růže. A já kdyby si potřebovala a byla už převoněná, tak už Radimovi jsem říkal, že tu máme kávu. To je skvělý, protože už se mi z toho začíná trochu točit hlava. Můžu zatím zodpovědně říct, že se mi nejvíc líbil ten první parfém. A teď už jsem zase úplně vyneutralizovaná, takže můžeme pokračovat. A potom takový top v podstatě z té řady Mont Guerlain, který se prodává hodně na zimu a na podzim. Samozřejmě někteří si ho berou i na jaro, léto. Je potom parfémovaná voda Intense, kde jsou zase základem dvě vanilky. Dva druhy vanilky a je nádherná. Musím říct, že i v podstatě majitelka této firmy
ji používá nejčastěji úplně. A mně přijde, že by mohla být vlastně i trošku unisex ta vůně. To bych zase neřekl, ona jde hodně do sladka a na mužích by nevoněla. Jo, na kůži se to ještě trošku víc jakoby rozvoní. Taky jsem se tě chtěla zeptat, hele, když si půjdu kupovat parfém, ty mě to dáš tady na tomhle, ale na mě to bude vonět jinak, takže určitě si to vždycky musím takhle otřít do ruky. Nemusíš, samozřejmě, už jsem to divákům říkal v předešlých dílech, každý prodejce by měl vyzkoušet u tebe na kůži. Mm-hmm. Takže to je důležité vědět, pokud budete nakupovat parfémy, že vás jenom takhle papírkem jako neodbydou. Tak někteří ano. No někteří ano, ale určitě ne u Janou. Tak, další z té linie, co jsem říkal, je tady ta Aqua Allegoria. Mm-hmm. My tady máme jednoho zatím zástupce, je jich asi 10, jinak těch vůní. Samozřejmě typický je proto zase ten včelí úl, který vypadá. Na krabičce potom je ta napoleonská včelka. Jsou to vůně, jsou to toaletní vody a ty vůně jsou designované tak, aby šly vrstvit přes sebe. Aha. My máme tady zatím nejoblíbenější a v roce 2019 to byla nejoblíbenější vůně vůbec a to je mandarinka bazalka. Mandarinka. Jsou to jednoduchý, sportovnější vůně, samozřejmě je tam ještě coconut fizz, růže, je jich mnoho, ale tohle je taková nejprodávanější. To je nádherná vůně, musím říct. Velice jemná, lehká a svěží. To je úplně super na léto, tahle vůně. Určitě. Zase, tím, že jdou kombinovat přes sebe, tak vlastně ty si tím vytvoříš vlastní vůni. Že vlastně si dáš třeba tu mandarinku, bazalku a přesto třeba bergamot mají. Takže každý si to vlastně musí najít sám pro sebe, protože každý má taky jinou kůži a jinak na něm všechno voní. Určitě. Potom teda tady máme něco, co je spíš záležitost mladších ročníků a to jsou La Petite Robe Noire, což v překladu znamená malé černé šatičky. Vlastně je to linie, která pomalu odeznívá trošku, ale ona je sladká, jde hodně do sladka a hodně se tam prolíná ovoce. Je hodně ovocná a my tady teda máme zrovna tady tu Black Perfecto. Je možná škoda, že jsou na ústupu, ale no, třeba prodává se, když chce někdo, znáš to, žena má ráda Francii, má ráda Paříž a chlap chce, aby to vysloveně z toho čišela ta Paříž, čišela z toho ta Francie. Valentinský večer, no. Tak přesně to je to, co doporučuji, protože ty na obalu zase jsou právě ty černé šatičky a ono to vypadá moc hezky. Jo, ty šatičky, co si ta paní oblíkne vlastně a potom na konci večera ten muž je sleče. Určitě. Tak a vrhneme se tedy na pánské zástupce, kde máme L'Homme Ideal Cool, což je toaletní voda. Je to sportovnější varianta známých vlastně z té linie. A je moc lehoučka. Doporučuji hlavně sportovcům. Určitě, určitě. Má to takovou tu sportovní, ten sportovní nádech. Kdybych tohle cítila na Vyšehradě v parku, když tam běhají ty běžci každý ráno, tak bych byla šťastná teda, kdyby to každý používal. Určitě. On ještě existuje samozřejmě typicky sport, který je ještě víc, trošku sportovnější, je trošku víc kořeněný. Potom je tady ten, co mám já, L'Homme Ideal, parfémovaná voda, čili dělají i parfémovanou vodu, ten už je zase trošku takový decentnější pro třeba podnikatele. A samozřejmě existuje zase Intense i od něj, intenzivní, ten teda teď nemám. A měla vyjít i dokonce v roce 2020 novinka, která bohužel se nedostala na pulty právě díky koronaviru. A ten to hodně omezil. Ale musím říct, že tady ty jsou takový nejprodávanější. No skvěle. Pokud mám říct já svůj názor, tak u mě vyhrál tenhle parfém. Ten je úplně nádherný, musím říct. A ještě jsem se chtěla zeptat, k tomuhle parfému, ty jsi říkal, že to je jako pro mladší generaci. Co to vlastně jako znamená? Znáš
nějak či někoho, komu je třeba 13 nebo 12 a taky nosí parfém? Tak určitě, dneska se dělají i parfémy pro děti, což je, byla, začalo někdy před 10 lety už. Mm-hmm. A jsou to samozřejmě lehoučky vůně, ale tohle to většinou tohle je záležitost taková ta 16 až... A víš, samozřejmě jsou i dámy, kterým vyhovuje právě tím, že je ovocná. Je to samozřejmě takové těžší, ale na někom se to rozvoní tak jako do lehka. A já říkám, že žádný parfém nemá věkovou přímo kategorie. Pouze svého kupce nebo svého člověka, na kterém krásně voní. Přesně tak, to si taky myslím. Jakože právě jak jsme řekli 16 až 30 třeba, no tak to je nesmysl, protože vlastně to není vůbec omezený věkem. A každý může vonět nádherně. Určitě.